hráči byli u zdí a dokázali prostě bojovat, dřít celý zápas, dokonce 120 minut. Takže je to jenom v nich, v jejich hlavách a v přesvědčení, že musí tvrdě pracovat a že zadarmo nic nedostanou. Dneska zadarmo nic nedostali, takže dostavil se výsledek a věřím, že nám to pomůže a že příště budeme zase tak tvrdě pracovat, jak dnes. Ukázal jsem jim tabulku posledních 5 kol, kde jsou poslední, aby si sedli na prdel, takže to viděli a uvědomili si, říkám, jste tam, kde jste byli před rokem a zpamatujte se, jinak bude těžko, takže já myslím, že aspoň dneska udělali takový malej krůček toho návratu zpět. Některým se možná rozsvítilo v hlavě, přišli hráči, kteří čekali na tu šanci a já myslím, že nesklamali a že v tom budou pokračovat dál. Když dostanete první gól a máte hru jako ve své moci, oni se tam dvakrát dostali, jednou jsme to zažehnali, po druhý nám to dalo, tak je to těžký. Jo? Potom ty hráči musí věřit v to, co hráli a bylo by dobrý, že jsme to srovnali na 1-1 a po poločase si uvědomovali, že vlastně tímto způsobem hry mohou vyhrát, takže pak to přetlačili. Tak nic jiného nezbývá, že jo, přemýšleli jsme, neměli jsme ani Šindyho, je zraněný delší čas, takže vyšlo nám z toho, že Filous nám tam může pomoct a dneska odehrál výborný utkání a sedělo mu to tam. Tak samozřejmě máme prakticky 3 ty stopery, takže teď už jsme na 2 a i když Artem to může taky zahrát, než ani dva. Ale bude důležité, aby jsme to zdravotně udrželi teď v pořádku. Kondro byl vlastně prvním místo Barryho a jsme byli domluveni, že Barry si musí říct prostě, až to bude na hranici a to bylo jednoznačné, no, kdy už zase po té reprezentační, bych řekl, nějaké anabázi bylo cítit, že tam chce jít a on v reprezentaci hraje tu 9 prostě, jo, takže na tu 9 byl on a bojoval tam a nakonec dal vlastně ten rozhodující gol krásnou střelou.